Ahoj děti, na straně nadepsané 0, prázdný čtverec, nás bude čekat teďka čtvrté cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Nakresli a napiš. Tak, tady se jedná o číselnou osu na které se budeme muset orientovat. Pojďme se podívat na interaktivní cvičení. Tak, kde leží na číselné ose 5? Tady je 0, 1, 2, 3, 4, 5. Výborně, zeleně svítí. 4, ta je hned před 5. Výborně. 1, tak ta je hned za, jedni, za nulou. Tady. Taky dám, že? Trojka, aha. Jedna, dva, tři, tady. A dvojka, ukážete mi? Tady jednička, tady trojka a mezi dvojka. Matýsek nás chválí, no a my se pustíme tady na orientaci, na číselné ose, tomu říkáme roznášení dopisu, že jo? Červený dopis odneseme do domu číslo dvě. Tady je ulice, má očíslované domy, 0, 1, 2. Takže odneseme dopis, děláme tam tečku, a napíšeme červenou dvojku, anebo tuškou, jestli se vám chce vyměňovat. Tak, a já si myslím, že tohle to zvládnete sami. Takže prosím, prosím, pře vypněte nebo přerušte video a za chvíli se setkáme a řešení si porovnáme. Hotovo. Modrý dopis. 1, 2, 3, dům číslo 3 tady a modrá trojka. Zelený dopis do domu číslo 1, takže tady odneseme a zapíšeme jim na dům, že tam bydlí v domě číslo 1, 4, 1, 2, 3, 4. Žlutý dopis, tam jste donesli a ten, no, oranžový anebo mědý. Podle toho, jakou máte barvu do pětky, tak to už vím přesně, že hnedka za čtyřkou pět. Tak, já si myslím, že to máme správně, pro jistotu řešení. Ano, oni ještě psali tadyhle tuškou, taky jste to tak mohli udělat. Tak fajn, myslím, že jsme se zdokonalili v orientaci na, číse, na číselné osem.